V té charakteristice, kterou vždycky všichni napíšete, tak máme básničku, takže mi nezbývá nic, než tady zarecitovat. Takže... Nejsme sice mladí, ale cvičení nás baví. My cvičitelky ze Zlína jsme jedna velká rodina, která i přes svoje roky dobře umí country kroky. Na pomoc jsme si chlapi vzali, abychom se vám všichni ukázali, jak to válí zlatý věk a jak nás obdivuje celý svět. Nedáme se, bavíme se, prostě my jsme nejlepší. O, Zuzano! Zuzano! Zuzano, na zahradě tvoje jméno z bílých květů vysázeno chtěl bych mít. Aby mi tvé jméno, Zuzana, pod oknem vonělo od rána. Yeah.
o Zuzanu a SPVSK Zlín, choreografie Hanka Polášková. Děkujeme za toto perfektní vystoupení na závěr tohoto odpoledne.